Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal vedoucí provozu Mosteckého akvadromu Miroslav Svoboda. Dobrý den. Dobrý den, Markéto. Jsem šťastný, že jste mě pozvali. Tak to jsme rádi. Mostecký akvadrom je po koronavirové pauze otevřen od 25. května. Tak za jakých opatření aktuálně tedy vlastně funguje? Tak snažíme se samozřejmě dodržovat všechny ty opatření, tak jak je vláda vydala, <hýk> to znamená dezinfikujeme Celý ten provoz koupaliště ráno a večer, když, když se dá, tak i během směny. A během směny samozřejmě musíme provádět to, že otíráme a dezinfikujeme turnikety a takový ty místa, kde se, kde se lidi dotýkají. No. Co se týče roušek, jak je to tedy na koupališti s rouškami? Tak oni vyšli oficiálně <coughs> a, ta, a, takový je dokonce i ve obrázkový návody, jak se máte chovat, když přijdete na koupaliště. Byla jste tam? Nebyla jsem tam zatím ještě. Se přijďte podívat, no, takže, takže vlastně byste měla přes pokladnu a v šatnách se pohybovat s rouškou. <hým> Pak si ji samozřejmě sundáte, když procházíte, jdete se osprchovat. Měla by se snažit roz dodržovat ty rozestupy. E, my tam máme nějaké značky u pokladny a tak, aby, e, aby jsme to tím, těm lidem připomínali, protože, protože říkat jim to e, potom na tom koupališti nikdo nemá rád, napomínání dneska. A kolik no, lidí je povoleno v areálu. E, Ty e, Ta kapacita těch, těch lidí je daná vlastně tím, co vyšlo. My jsme v obědnu skřínku za, zamkli všechny skřínky nebo zablokovali, takže máme sníženou kapacitu na 300 lidí, což odpovídá i tomu, jak máme plochy bazénu, kde by mělo být na každého plavce 10 metrů vodní hladiny jako sám pro sebe. No. Od 8.6., tedy od pondělí, které nás čeká, tak se mají další rozvolňovat další opatření. Tak už víte, jak to bude po tom rozvolnění toho 8. No a doufám, že, že, už to bude rozvolněný úplně, protože to koupaliště je takový docela smutný, když tam teďka nejde divoká řeka, nejdou ty masážní lavice, většina těch atrakcí stojí, parní kabiny stojí, když potom vidíte, že, že tam Třeba ty starší návštěvníci, co byli zvyklí v té divoké řece posilovat nohy, že tam, že tam pochodují, aniž by ta divoká řeka jela, tak je to takový celý zvláštní. No. Takže od toho osmého už to všechno spustíte, už to bude v takovém tom normálním běžném režimu? Já nevím, spustíme, co budeme moc spustit. Jo. Já si nemůžu dovolit spustit něco, co spustit nemám. Já hlavně vím, že už by to mělo být snad 500 lidí, už by mohlo být od toho pondělka. Tak Víte, tu návštěvnost, by ani tak nešlo. Těch, těch 300 je pro nás jako docela dostatečný. Vlastně, a vlastně nám chodí ty lidi tak málo, že... Boj, myslíte, že se bojí? Tak tam jde teď o to, že už začíná sezóna, už máme oficiálně tedy astronomické léto už se otevře i venkovní bazén a to už potom, to už bude jiný fičák, to už bude víc lidí, předpokládám. Já jsem, já jsem myslel, když jsme otevřeli 25. v to pondělí, tak jsme odevírali ve 12 hodin a tak jsem, tak jsem si myslel, že to bude dobrý. Protože přišlo 250 lidí, což je od 12 docela pěkný. Jenomže potom už celý zbytek týdne a vlastně do dneška těch lidí chodí podstatně méně. Takže, a jestli, jestli se ty lidi bojí, vy se bojíte? Já se nebojím. Já si myslím, že, že dost lidí se ještě zkrátka chová opatrně, no. Že, že to nejde jenom tak smáznout ty dva měsíce, kdy, kdy <coughs> to bylo ve všech médiích, že jo, ve všech novinách, v televizi, v rádiu, neustále karanténa, že jo. Já vlastně... <coughs> Čemu jste využili na akvadromu tu povinnou pauzu? Dělo se tam něco? No samozřejmě, ale my jsme měsíc a půl měli tu pauzu, takže jsme ani do práce nechodili. Pak, pak jsme se teda rozhodli, já ani nevím přesně, jestli, jestli už to bylo jako povolený, ale už jsme museli. Bylo to takový blbý období, že jsme vlastně nevěděli, kdy to koupaliště budeme odevírat. Ale tam je strašně moc práce odevřít ty venkovní bazény, to je pro nás práce na 14 dnů intenzivní, umejt to, všechno to napustit. Takže jsme se do toho potom, potom dali a nevěděli jsme, kdy, kdy se odevře. Jo? Připravili jste do bazénu nějaký speciální rostok, teď po tom koronavirovém e, blázinci, anebo tam máte klasický rostok, který máte ne, za standardní? Ne, v bazénu nic speciálního není. Tam, tam je klasika, tak, tak jak to máme, tak jak to určuje vylážka, dezinfekce plynným chlorem. A... Je to tak tedy, že se mohou u vás návštěvníci cítit bezpečně, jak venku, tak uvnitř? Já myslím, že snad jo, jde o to, aby, aby měli rozum ty návštěvníci, aby, aby opravdu k nám nešel někdo, kdo si myslí, že třeba se, se o ně něco pokouší, že to tam u nás rozcvičí, vyplave, že to, půjde, že to půjde, jak se říká, jako, buď, buď to mi něco bude nebo nepůjde, půjdu to zkusit do sauny. No. Takže to, to, by jako asi byl velký problém, protože si neumím vůbec představit, že by někdo dostal teďka od nás personálu koronavirus a znova by jsme byli všichni v karanténě. Už jste zmiňoval saunu. Je zavřená sauna nebo? sauna je taky otevřená od, od toho 25. My jsme vlastně kvůli... My vlastně od 1. června každoročně už co existuje, a kvadrom najíždíme na takový letní režim, kdy ty saunařky chodí na pokladnu a saunu pak odevíráme jenom pro ty skalní saunaře, vždycky jenom čtvrtek a neděle odpoledne. Jo. Ale protože, protože teď by bývala ta sauna, jela jenom týden, tak jsme to prodloužili ještě o 14 dnů, takže ten letní režim začíná až od 15. června. Jak je to s občerstvením na akvadrum? No občerstvení to normálně, všechno to funguje. My jsme vlastně první, první, co jsme mohli otevřít, bylo minigolf a tam, a, a tam my děláme občerstvení, takže, takže jsme jenom roztáhli stoly dál od sebe, dali jsme tam nějaký nezbytný info, cedule pro návštěvníky a to samé v mokrém občerstvení. Co se týče toho minigolfu, takže už jste zmiňoval, že je otevřený, je o něj zájem, chodí návštěvníci? <coughs> Minigolf je hezký. Minigolf tím, že, tím, že je zasazený takhle do těch stromů a že je tam zeleň, že je to taková klidová zóna <coughs> v podstatě hned vedle sídliště, tak tak Minigolf je poslední tři, čtyři roky hodně oblíbený. Chystáte třeba tam nějakou rekonstrukci nebo nějakou obnovu? <coughs> tak my tam letos chystáme, že bychom trošku nějakým lepším způsobem vyřešili WC, jenomže <coughs> už už to pravděpodobně proběhne až září. Pak, pak už se dva roky chystáme, že uděláme trošku generálku na těch drách, protože spousta těch desek to má nějakou životnost a spousta těch desek je popraskaných. Ale mh, letos se to nepovedlo, ono se těžko, těžko dělá, dělá nějaké velké investice, když máte lidi doma, nemáte tržby, a vlastně všechno stojí. Jak je to s dalšími atrakcemi na akvadrumu venku? Já vím, že tam máte hřiště na plážový volejbal. Co tam ještě máte? Máme tam více hřiště s umělou trávou, kam chodí návštěvníci rád florbal, fotbal, tenis se tam dá rád, dá se tam, dá se tam hrát bebinton, volejbal. Pak tam máme to plážové hřiště, pak máme travnatý hřiště vedle minigolfu, tam se dá hrát taky nohejbal, volejbal. Máme petangové hřiště, no, to je čtyři hřiště. Mě ještě napadá, až se bude chodit ven, koupat, budete tam nějak hlídat rozestupy mezi těmi jednotlivými dekami, ručníky? Já <coughs> si to, Marké, to moc neumím, <coughs> neumím představit, ale. Uh, nebo respektive si to představuju takže se ty lidi musí ohlídat sami. Já. Um, jak, jsem, jak už jsem říkal, on je každý rozčílený, když ho napomínáte. A, a takže já doufám, že k, nám, že k, nám, přijdou lidi a budou natolik rozumní, aby ty rozstupy, pokud ještě budou nutné, tak aby je dělali sami. To u nás je prostoru, že není nutný, aby jste tam ležela a vedle vás ležel někdo cizí. Je tam spoustu místa, neměl by být žádný problém. Viděli jsme to na italských plážích, někde i na Santorini, že tam jsou pitle s pískem, takhle přesně tam, kde si tedy lidi můžou lehnout, a kam už na to asi nebudete přistupovat až úplně k takovýmhle opatřením. Hmm, e, já už si stejně myslím, že, je tady tyhle ty opatření, že, že jsou, e, a mluvil jsem i s kolegama z jiných koupališť a máme na to takový nějaký všichni stejný názor, že, že Polovina, polovina těch opatření jsou nesmyslná. Jsou nesmyslný. Zvyšujete na léto počet plavčíků? No samozřejmě to musíme, jako každý rok, protože počet plavčíků je předepsaný. Takže kolik jich tam Z plochy musíte? bazénů a, a potom taky z návštěvnosti. Takže my, my můžeme mít směny, kdy kdy venku třeba máme pět, šest i sedm plavčíků. Jak je to vůbec v současnosti s pánskými plavkami? Není to tak dlouho, co se stále řešilo, že pánové nesmí mít takové ty bermudy, ty trenírky. Jak je to teď? Můžou v těch trenírkách, v těch bermudách do bazénu? Nebo... To má každý ten provoz podle toho, podle toho jak, jak, si to udělá. Oni, ty dlouhé plavky jsou, jsou trošku problematický v tom, že se na nich vynáší hodně vody z bazénů. Potom taky tam máte třeba zpřesky, takže, takže když jedete na to Bogánu, tak, tak vlastně ničíte postupně ty kluzní plochy. My jsme tady v Mostě benevolentní v tom smyslu, že, že k nám můžete v plavkách normálních, klasických i, i v těch Bermudách. Neměla byste mít ty zipy tam pozorní návštěvníci si to tam mají všude možnost u těch skluzavek přečíst. V souvislosti mě ještě napadá otázka, není to tak nepravděpodobné. Kdyby přišli na Mostecký akvadrom muslimky, které když vidíme všude možně jak se koupou v takových těch bůrkách, Pustili byste je tam, dovolili byste? Ne, přišli, ale my je nepouštíme. My jsme si to, my jsme si to dopisovali, do, protože tady jsou blízko Teplice, že jo? A, a tam těch a, a Arabů, nebo kdo to je, já nevím, tam jich je, že jo. A, a my tady v těch celotělových plavkách a, do bazénu nepouštíme. <hým> a, u nás můžete mít, a, co se týče hlavy, a, koupací čepici, a, a potom a, můžete mít a, ty celotělové plavky plavecký ale uh, uh, aby jsme vás tam pustili uh, v celém tom hábitu a, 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 ze zálenou hlavou to ne. Neměli jste z toho nějaké problémy? Nestěžoval se někdo? No, na tím se nám žádný problémy neměl, <laughs> ale tak co není může být, jo? Ještě mě napadá otázka. Jsme venku u bazénu, co třeba nudistická nějaká část na Mosteckém akvadrumu. Nepřemýšleli jste o tom, že byste tam udělali nějakou oblast pro nudisty? My jsme, my jsme už měli v roce 2004 až, myslím, 6, nějaký tři roky jsme měli ty nudistické pátky. A jak se to osvědčilo? Tak ono to šlo samo tak nějak do vytracená. Ono to začalo docela nadějně. Je hodně. Dokonce, dokonce jsem byl ve, ve spojení i s tím svazem na turistů. Ale u nás, u nás potom ty lidi začaly ubývat a, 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 a končilo to tak, že tam vlastně na ty dvě hodiny, které byly vyhrazeny plavání bez plavek, chodilo 5, 6, 10 lidí, z toho, z toho ještě. Některé byli podezřelí. <laughs> no, a takže, takže potom... Ale zkoušeli jsme, my jsme zkoušeli. Ale to je rok tomužení. 2006, to už je strašně dávno. Zase se to někam posunulo, ne, nechcete to... Ty naturisti se nikam neposunuli, to je pořád stejný. Já mh, mh, nevím, ale... Myslíte, že bychom do toho šli znova? Jo, nemůžeme to zkusit. Já chodím na hrozně rád. A to můžeme odstartovat. <laughs> Jenom ještě poslední otázka. Samozřejmě chodíme k vodě v létě, rádi tam čteme. Tak jak je to leto se službou kniha k vodě? Tak knížky už tam zase máme, že jo, tato služba, teď nevím, jestli to tam máme rok nebo dva, co to, co to Petr Petrik vymyslel. je fajn, já si tam za totiž taky půjčuju knížky. <clears throat> Takže knížky už tam jsou, zbývá jenom, aby, aby začali chodit lidi, no. Ten začátek e, té sezóny, která se týká letních bazénů, je vždycky takový, e, t, e, t, takový problém, protože my to máme všechno nachystané. A máte už letos přichystané tedy venkovní Máme Od 1. července máme nachystané bazény, ale mh, mh, lidi potřebují, aby, aby potom byly vedra tak dva tři dny a teprve, teprve jako začnou chodit tak, aby to mělo pro nás nějaký význam nebo význam, aby to trochu vypadalo, no, protože, protože když tam potom, a potom jdete a, a, a jsou tam z a to je každý rok, to je, s tím nemá ten koronavirus a, tolik společného. Letos to bude ještě horší. No. Kolik stupňů má tady teď momentálně venkovní bazén? <coughs> Myslím, že 19. Jo, to je, m, tak jak to, m, my to můžeme ohřát, ale většinou to neděláme. Já vám moc krát děkuji za návštěvu, za váš čas. Mějte se moc hezky a, a Zdravím vaše posluchače. Dnešním hostem studia Ponte Reports byl vedoucí provozu mosteckého akvadromu Miroslav Svoboda.